maso. To je hraní. A tak jako co budeme čekat, tebe víš, že s tým maintenance může teda třeba půl hodiny? Ne. Tak se zatím zdokonaluj ve svých skillech. Nadával na teba, že to zdržuješ. Víču, vole, tak si hraj sám, kurva. Ty vole, to jaký sniče tam máš, že jim není hanba, ty vole, to kolik jim je, 12? Tak proč mě zveš do těch her? Ty vole, nemůžeš věřit každému sničovi, on akorát, ty vole, mezi nás chce prostě to vyvolat, mezi náma chce vyvolat hádku, chápeš? To zní jako něco, co bys řekl, totiž. Cože, vole, takže jako proč se mnou hraješ, když víš, že tohle je něco, co bych jako řekl? Cože, doufám někdy, že tě změním.